Ahoj, tady je Markéta Bumby a Látkovky.cz. Chci vám dneska představit plenky od Imse Vimse. Tady hlavně ty novorozenecké. Vidíte, že jsou z jemného froté, zkrátko srstého, abych tak řekla. Zapínají se na patentky. Mají lemování kolem gumiček. Teď si ukážeme tady hlavně to. A uvnitř mají ještě takhle vkládačku samostatnou a vidíte, že je tady zesílený střed. Až takhle sem, tady vzadu je to jenom dvojité froté. Tak, tadyhle tu plenečku vlastně nemá jakoby takhle žádný systém zmenšování, ale můžete ji snadno zmenšit tak, že zahnete tu zadní část, tu, která je takhle nepodložená a vlastně plenečku zapnete tady do patentek. Osvědčilo se mi takhle spíš to zahnout. A pak je to takový, jo, tady vlastně dělám ten, že jdu, jako kdybych to chtěla zapnout, tady to nejde, tak to na chviličku takhle otočím. A mám plenečku zapnutou s krásně se sníženým sedem. A pokud dochází k tomu, že vám tahle plínka třeba, když přidáte tu vkládačku, že by vám snad protýkala, tak tu vkládačku vyndejte zevnitř a dejte ji tady z té vnější strany, mezi svrchní kalhotky a tu plenu. Tím docílíte vlastně toho, že tahle ta tenká štíhlá plínečka bude dobře sedět, dobře těsnit. Tady jsou gumičky vlastně na zádičkách a jsou tady gumičky kolem nožiček. Gumičky jsou velmi jemné, plenka je štíhle střižená. Takže opravdu velice dobře sedí. Výrobce jí doporučuje od 2 do 5 kg, ale ze zkušenosti od maminek vím, že většinou to sedí i speciálně žíželkám, to sedí i díl, až některý hlásí do 8 kg. Jo, a pak ta plenečka je opravdu krásně štíhlá, takže pokud se vám narodí drobnější miminko, tohle je skvělá novorozenecká plenka. Na ty plenky je potřeba dávat svrchní kalhotky. Tohle jsou kalhotky od Imse Vimse přímo. Vidíte, že tady mají ty lemovací gumičky dvojité. Kalhotky jsou krásně štíhlé, mají široký přední část, široký suchý zip, takže se velice dobře zapnou tak, aby krásně seděly. Volte velikosti na tyhle novorozenecké plenky, volte velikost P nebo S. Případně můžete vybrat i jiné svrchní kalhotky, ale doporučovala bych tady zvolit opravdu ty novorozenecké menší velikosti, protože jedno velikostní budou zbytečně vytvářet další objem a to by u téhle plenečky bylo škoda. Tak doufám, že jsem vám objasnila, jak tahle plenečka vypadá. Ještě jsem vám chtěla ukázat výšku sedu, abyste si udělali představu, jak je tahle plenečka veliká. Vidíte, že je to zhruba 16 cm. 16 až 17, výška 7. Tak tohle bylo video v rámci našeho projektu na Látkovky.cz Osahejte si plenky očima a doufám, že jsem vám přiblížila novorozeneckou plenku prémií od Imse Vimse. Mějte se parádně, tady je Markéta Bumby a Látkovky.cz.